Já vím, že je to těžký, to vím. Ale mít peníze. No tak to si taky úplně uvědomuji. Ale já se vážně nemyslím, že bych snesla další telefonát od jeho právníka nebo od policie. To bych teda vážně nesnesla. Protože když se na tebe začnou dívat lidi v obchodě a je úplně jedno ve kterým, tak je nejvyšší čas něco udělat. Jo. Udělat něco, co je správné a bezpečné. A hodně dobrýho občana. Nemyslíš? Ne. Ty prostě nemyslíš. Ale já ano. Byl to rebel. Pořád se prosazoval proti všemu, se bouřil, pořád nás do něčeho nutil. A kdo ví, co zažili ty jeho rodiče. Ale já jsem představu mám určitou teda. A pěkně děkuju. Ale on byl prostě někdo, kdo se pořád prosazoval. Pořád nás do něčeho nutil. Nenechal nám žádný prostor. Žádný místo pohybu. A navíc ta pistol. Pane Bože! Vzít pistoli do školy, chápeš to? Vzít pistoli do školy a jenom jí chtít ukázat spolužáku. No tak jim to prostě končí a hotovo. Hotovo, říkám! Říkali nám to i ty lidi z agentury. Tak já nevím, jestli jsi slyšel tu zrsku v té zadní kanceláři, ale ta říkala, že jsme udělali správně. Řekla, vy dva jste udělali správnou věc. Naprosto správně. Podívala se mi do očí, když vypisovala náš poslední šek a řekla to. Takže jsem se cítila mnohem líp. Že někdo potvrdí tvůj instinkt. A vždycky si k sobě můžeme vzít někoho dalšího. To říkali ti agentuře? V žebříčku jsme poměrně nahoře, takže můžeme, když budeme chtít. A tentokrát se možná vezmeme a mladší. Kdyby byla trochu mladší, tak kdybychom na ní mohli zapůsobit na od začátku, ale nemuseli jsme takhle vypadnout. Kdyby byla trochu mladší.